ti Misfits to Magic Felix zvládnou, otázka je, ale to zvládne i proti svému bývalému týmu, protože Magic Felix a tým Fnatic dlouhou dobu ve Fnatic Rising obýval právě akademku, kolikrát ještě saboval právě main týmu LEC, teď půjde proti svému bývalému týmu, takže jak to vidíš, Feldo, kdo urve tenhle zápas, protože Fnatic jsou favoritem, ale to byli i Mad. No, Fnatic zatím jako se rozjeli, myslím, že ten tým teďka s těmi změnami vypal v džungli, že vypadají solidně, takže bych se vůbec nedivil, kdyby to byli právě oni. Můžeme vidět, že v těch banech třeba kromě té LeBlancky je i Irelia, kterou dneska hrál Broken Blade, takže hodně, hodně zajímavé. Kdo ale prošel jak Xin Zhao, takže i přes ty nerfy, už piknutý pro Zanzaro na straně Astralis. A berský Alistar nám i přichází právě pro Hillisenga. Doplněný může být o Kaizu, což je jeden z nejoblíbenějších upsetových hrdinů. No a je tady ještě Lee Sin, který se samozřejmě nabízí pro White Knighta. Jo, jako kdykoliv je Lee Sin ve hře týmu Astralis, tak je to prostě radost na ten gameplay koukat, protože White Knight je fakt výborný. Na tomhle jsem picku, otázka je, jestli to chtějí otvírat takhle brzo, nebo vzít Silase, je tam Unbreakable, je tam Heartbreaker, samozřejmě velká power pro tenhle toho čempiona. Je to i flex pick, který se teda dá hrát tak na topu v jungli na midlane, ale vzhledem tomu, že máme Zen za a Magic Felix je výborný Silas, tak na 99,9% půjde na mid. Ale to teda jako jinak na blind dost pro Magic Felixe, co se toho picku týče, takže uvidíme, co se rozhodnou Fnatic proti tomu hrát. Teď zabanovaný Ryze, zabanovaný i teda Morgana pro Miskua. To jsem teďka někde viděl a nejsem si jistý, kdo to hrál, Morganu na botu. A bylo to napadávalo s něčím agresivním a vypadalo to hrozně, hrozně dobře, hrozně silně. Taky, já taky už nevím, kdo to hrál, ale si to pamatuju. Ale určitě to tady bylo. Takže samozřejmě do Alistara, který nejenom, že je milý, ale když jde tím kombem in, tak na to hodíš Black Shield a Alistar je najednou bez svých spellů. Lee Sin je open, ale ne, Nidalee ne. Nidalee to je Hover od Jeskla každý týden, takže ta nepřijde, ale Jeskla, AD Nidalee na Marksmana, nebo Taric. Jedna z těch možností, která výborně blokuje právě jakýkoliv engage, pro který tady Fnatic šli. Pro co půjde Adam? Bude to Viego, protože ten bych očekával, že spíš půjde pro Vipa. Mm-hmm. A Adam ze svého champion poolu má tam Olafa, má tam Daria. A nakonec zauber na Zoe pro Niskyho právě do toho Silase, což je jedna z těch variant, kterou tady hrát, trošku pouku. Hodně silný hrdina, anebo Cassiopeia. Asi za mě nejvíc signature hrdina pro Niskyho, protože jestli ho pamatuješ ještě v týmu Splice, tak ten 1v4 outplay, ve kterém tam si bral 2 kill a ještě utekl, to je highlight, na který já vždycky budu rád vzpomínat. No a je to set jako last pick, takže set na to plane pro Adama. A co půjde pro Astralis? Nakonec to Lee Sin nejspíš nebude. Doktor Mundo je jedna z variant. A i Darius. Na Dariuse. A samozřejmě to je spíš takový jenom jako BM právě proti Adamovi. To škoda. A Darius nám tedy neprojde a je to Mundo pro White Knighta. Dneska už jsme mohli jednoho silného Munda vidět. Ten byl se v džungli, ale podívejme se na to, co tady Astralis napikovali a co tady mají i tým Fnatic. Je to ta Cassiopeia na midu, to je asi to nejzajímavější, co v tomhle zápase máme. Samozřejmě ten Taric je docela zajímavý, protože oba teamfighty, teda oba týmy hrají poměrně teamfightící kompozice, takže pokud přijde ultimátka ve správnou chvíli od Promiscua, tak ten teamfight může hrozně otočit, může ho hrozně rozhodnout, protože oba teamfighty, i přesto, že mají ty iniciální burst možnosti, tak ten teamfight se bude hodně, hodně potom rozdělovat, co se damage týče. Samozřejmě Cassiopeia je poměrně konzistentní DPS šampion, stejně tak Kai'Sa potom, co dá burst, tak je to potom i normální ADCčko. A i na straně Astralis je to takové hodně konzistentní, trošku pomalejší ten teamfight, takže to dává určitě smysl, ta Taricova ultimátka, a jsem zvědav, jak právě dobrá tahle bude versus té Cassiopeia u Niskyho, protože tam je vždycky ten potenciál na nějakou nechutnou petrifying gaze, která trefí několik protivníků a může rozhodnout ten teamfight sama o sobě. Takže
tahle hra si myslím, že co se draftů týče, tak poměrně, poměrně vyrovnaná, ale jak jsme říkali, tak papírově určitě. Spíše Fnatic než Astralis. Mně se líbí víc ten draft týmu Fnatic, ale je tam hodně scalingu, otázka. Právě, je tam Viego, ale na druhou stranu kolem čeho Astralis budou hrát, to je velká otázka, protože Taric, ten samozřejmě, on má konce Ignite, proměstky OK, tak budou hrát možná kolem botu. A kolem Munda úplně hrát nechceš, je tam Zin Zhao, silný early game jungler, Silas do Cassiopeia. Co? To bylo zajímavý. To bylo, no. Ne, ten top lane, jak jsi říkal, tak kolem Munda hrát do seta, no tak to asi úplně zajímavý nebude. Dokonce Adam to chápe, že jo, vzal si prostě cool a bude jenom farmit tam. Jo, asi prostě nikdo, máme škala, farmíš 100 milionů. Nikdo neočekává žádnou akcičku, takže ten top lane jakoby trošku můžeme teďka ignorovat a podívat se na to, co opravdu, na čem záleží. A myslím si, že dost možná to může být bot lane. Oba supporty mají Ignite, takže potenciálně IESKLY, Upset můžou mít spoustu poškození i early, takže oba jungleři můžou směřovat právě směrem k botu, pokud budou chtít. To bych i očekával. Bude to za mě od Fnatic to bude pomalejší hra, než by měla být od týmu Astralis, ale i oni mají dost nástrojů, jak právě scalovat, ať už je to Taric. Tristana, ta se hlavně kvůli tomu, jak začala hrát na midlane, tak už se nebere jako úplně scalující marksman, ale pořád to marksman, který má kryt, a za mě je to dobře scalující marksman. Jo. Samozřejmě proti Kaize třeba ne, to zostalo za stolik, ale ten champion je prostě silný ve většině fází té hry, takže ačkoliv má silný all-in a burst na těch prvních levelech, tak i samozřejmě v lightu přes kryt itemizaci, tak není vůbec špatná. Taric, který je výborně skillující hrdina, se týče Silasa a Cassiopeia, tak samozřejmě Cassiopeia obrovský DPS, Magic Felix musí ukrást nějaký pěkný účko, Viego, ten dá outskill Zin Zhaovi, ale na druhé straně Mundo, ten zase skilluje trochu líp než set, takže za mě to bude dost pomalá hra a klidně může rozhodnout, jaká tady bude soula. Protože pokud tady bude Ocean nebo Infernal, tak to by mohlo být něco, co klidně ten scaling nahne na druhou stranu, ale celkově se mi přece jenom budou trochu víc líbit asi Fnatic. Jo, ale řekl bych, že když jsem si načul tu soulu, tak by tady asi úplně nejsilnější byla ta Ocean soula klasicky. Určitě. Tady v tomhle, v téhle hře, kde to vypadá, že to budou takové trošku tahlejší teamfighty, tak to je vždycky úplná bomba. A jak si říká, no, hra to může být delší, můžeme jít Clouda. Můžeme jít pro ty draky, a když tam bude Cloud, tak budeme asi trošku smutní, protože to pak bude o poznání méně zajímavé pro oba týmy. Teď ale v Bipo je jako první ukraba, oba jungleři tedy směřovali směrem dolů, a teď engage tady na Jesku, a to by nemělo být moc poškození, to by mělo být úplně v pohodě, že vytradovaný nějaký damage tam na Astralis ADCčko, na druhou stranu na Hillisanga. Bipo si odnese svého prvního kraba, což znamená, že si odnese i toho druhého kraba, protože Zanzara jde pro svůj full clear, zatímco Vipo vynechal ty golemy, kam se samozřejmě vrátí potom, co získá toho druhého kraba, ale další double crab a Hillisang musí do flashe. No, Hillisang musí do flashe, ale máme tady hned vykástěný teleport od Adama. Promiscu nemá flash, tohle bude first blood. A krásný teleport hned přichází od týmu Fnatic. White Knight ani nereagoval. A možná tady přišel kolem, jako, hele, to bude možná v pohodě, ale nakonec to v pohodě nebylo. A je to upset, který získává first blood, teď je to ale Zanzarach kolem midlane, Magic Felix už se pouští do nízkého, ale pěkný sun od Bipa, znamená druhý kill pro tým Fnatic a ti už nám začínají trošku utíkat. Není to jenom o tom, kdo lépe scaluje, jaká bude soula, ale hlavně o tom, kdo se dostane napřed, kdo bude mít více goldu, kdo bude mít tu možnost snowballovat, to je double TP. Magic Felix, double TP do zách, ale je to Zanzara, který umře a dá Bipovi první kill. Bipo to hned otáčí se nedopředu, ale ještě nemá svůj heartbreak. Obere double kill, ono má. Bipo začíná resetovat tohle. Triple kill pro Viega v páté minutě hry a Promiscuous ten z tohohle jen tak nevyvázne. A ještě ten poison tiká. Bipo běžel sice pro kvadru, tu ale nezískává, ale i tak 4-0-1 Viego. Go next, to ještě je 15, jednou. Pojďme se podívat na ten fight, protože tady je ten první kill na Magic Felixe, ale potom přichází ten double teleport,
Takže to má být najednou tři na čtyři, protože tam je samozřejmě i Alistar od Hillisenga, ale tady to správně Vipo obehrává, zabíjí Zanzaru, a i přestože přichází Magic Felix znovu a White Knight, tak Vipo stále žije, získává kill, potom krásně zahráno i od Hillisenga, Vipo získává další kill a i Promiscue umřel, takže to znamená, že to bylo hned 5 killů. Teďka v hrozně krátkém sledu pro Fnatic, zatímco z týmu Fnatic neumřel ani jeden hráč a přitom celou dobu to bylo 3v4, nebo potažmo 3v5, když počítáš to, že ten zase tam byl dvakrát. Tohle je fakt hrozná tragédie pro Astralis a Magic Felix znovu v hrozných problémech, tentokrát ale přežije. Tentokrát se přežije, ale i tak ta hra. To co je se hruza. Teď stalo? 3 litry na začátku 7. minuty hry. Fnatic jako můžou dělat, co chtějí. Jako, to je strašný. Pro Astralis je cokoliv teď skoro nemožný vymyslet. Adam má jenom level 5, vyhání tady ještě Magic Felix, je tady i Nisky, který má svůj Petrifying Gaze. A Adam, ten může věnovat své zdroje tomu, v čem je nejlepší, a to je vybudovat si nějaký malý lead, to se mu úplně nepovařilo, to je whatever, zapušovat linku a jít dávat svoji prezenci na zbytek mapy. Teď to byl Magic Felix, který kvůli tomu ztrácí miliony na midlane, ačkoliv Adam teda nic málo ztrácí, tak důležitý je, že jeho kerička jsou na tom zatraceně dobře a s tímhle Adam bude více než spokojený. A ačkoliv to bude on, který teď bude hrát weak side, tak jo, to je prostě jedno. Jako. Jo, jako jo, víš co, zase máš 4-0-1 Viega, který teďka bere prvního draka, takže ten může rozjet ten pořádný snowball přes tu jungli. A tohle bude nějaký hrozně insane, jako Mythic item completion. Postavení toho prvního itemu od Vipa, hrozně brzo, já jsem zvědav kdy. On se k němu dostane, otázku, jestli ani nezíská nějaký další killy. Jestli tady chudák Magic Felix nedostane další dive, tohle trošku napovídá, že ano. A proto se stáhne, Adam teďka může být v problémech, protože tam míří na top Zanzara. Adam musí do flashe, ale oni stále pokračují. Adam má ale ještě své W, nakonec vydodžuje. Skok od Zanzara, že to W tam úplně nepřišlo a nemohl skákat, takže vlastně Zanzara se nedostal na ten důležitý cíl, spálený flash. Za to, že Magic Felix docela hladový na midlane, úplně to není taková ta příjemná pozice upset. Teď už běží na botlane, aspoň tady farmit a Fnatic, ti hrajou prostě kolem medu, hrajou kolem Neskyho a pro Astralis zatím úplně nejde. Cokoliv na mapě najít a není se čemu divit. Tohle je hodně agresivní, hodně proaktivní hra týmu Fnatic a hlavně ještě jednou ty resety, který tady Vipo získal a hlavně kill na Sylase, toho sustainu, kolik tam Viego měl, to bylo fakt jako neskutečný. A celý ten fight to znamenal, že Fnatic vedou skoro o 4 litry. To je fakt jako šílený brzo. Jo, je to šílený a teďka je otázkou, co, jako jak Fnatic budou schopni tenhle lead posouvat dál, to je Zanzara, jako potká se s Vipem a to je úplně jasné, ne, co se stane. No, ale Zanzarak ještě zvládá utíct, tady ta mlha. Zanzarak nemá svůj flash, bude ho mít za pár vteřin, ale Vipo teď získává svůj první reset najednou, jdeme ještě fightit na botlane. Hillisenk nachází Promiscue a je tady bombička, která na něm tiká, ale je to upset, který zbírá kill, shutdown. Ale sebral White Knight na top lane právě proti Vipovi. Takže tohle ve finále možná na goldy. Vyšlo o něco líp pro Astralis, protože ten shutdown byl za mě větší, než byly ty dva killy. Ale ještě tam byl ten plat, takže aspoň to Fnaticům pomáhá. Každopádně Vipo, 9 minut a první item. A už je tam ten Divine Thunderer, takže to byl takový rychlejší base teďka od Vipa. A na tom botu jsme mohli sledovat jak upset. Jako, aby toho nebylo málo na tom topu, tak společně s Hillisengem získali ten solo kill. A to jestli to Astralis hrozně propadá, jako Jeskla má 10 CS deficit, na tom midu je to o 20 CS, 5-1. A jde o ty killy hlavně. Viego, 5-1 Viego. A co White Knight na tom midu? Ale dnesky je najednou ještě vyflashe, tu Petrifying Gaze používá teď i svoji, ještě to zkouší obehrát. Vipo! Směrem na Magic Felixe, kill sebere, 1v2 a tady je Vipo pro to, aby sebral další kill, což bude na White Knightovi a 2-1 dnesky. Velmi pěkně trestá své soupeře a úplně se nenechává tady takhle. Jeska skočil dopředu, Hillisenga odpálíme, pokračujeme dál. Na druhé straně mapy, upset je najednou na killing spree a Fnatic, takže pokračují dál, teď jsou tady dva marksmeni.
no a Vipo ještě pomůže zapušovat, že jo, vytaxuje možná Linku a Psetovi, nakonec ne, nakonec mu to jenom krásně napušuje. A Adam celou dobu, víš co, nemůže brát pláty, protože White Tank použije teleport. Ale kdo bere pláty, tak je botlinka. Týmu Fnatic, tady ještě Zonzarak, cokoliv tady zkouší, ale je tady teleport. A Storm nedostane promiscu, to je další kill, Upset je Rampage a Fnatic můžou pokračovat vesele dál. Tahle hra, to je teda něco od Fnaticu, to musím říct, tyjo. A Starless, to bylo teda, teďka řekl bych, third play na tom botu. Jeskla tam, to vůbec nebylo dobré, ten stun zaprvé nemohl hitnout přes tu absolutovou ultimátku, ale zároveň prostě netrefil, jako zároveň to nebylo dobře namířené. A pak oni věděli, že Vipo se pohybuje okolo, protože před chvílí získával kill na midu. Takže teďka úplně zbytečný fight a Astralis jako jde vidět, že jsou zoufalí z té situace, že jako neví, jak se z tohle mají dostat, protože to fakt nemají lehkou pozici. To rozhodně ne, ale 6-1-3, 4-0, 2-1-5, to jsou skóre 3 carry hráčů. Momentálně tým Fnatic mají. A ačkoliv Adam trošku obětovává zdroje pro svůj tým, tak jde mu hlavně o to, aby se jeho celek připsal 9. výhru. Jo. A to si myslím, že už by se jim mělo podařit, ale Adam dostane další gank, nemá ještě flash, má ale svoji ultimátku. A White Knight je v pozici, ve který by ho Adam klidně mohl takhle jako pěkně vyšoupnout. Nakonec se teda rozhodne to otočit se jen do Zanzara, ale Zanzara by si tohle mělo. Bolí na počí jeden auto a tak minion. Triumf nakonec ještě ochrání Zanzaru, který měl své poušny, takže chybělo, ale málo. No Adam tady málem našel kill v 1v2, to je ale nejslabší hráč mimochodem. Týmu Fnatic, podívej se na Vipa. Dokončený Plated Steel Caps, Executioner Skullen, kdyby náhodou se někdo chtěl jako trošku healovat. Na Sila se, no. Čomuhle vy, na Munda, jinak Sinza, na Tarika, hele, to je parádní item. Taky ho má nisky, nebo samozřejmě... I Jeskla má trochu healingu v kitu. Jo, takže... Ten, ne Executioner Skulling, ale ten Oblivion Orb teďka jako parádní na nízkého, ale když se Adam podívá na kohokoliv ze svého týmu, tak prostě ví, že teďka šiluje, že tohle hru může jít AFK a jeho tým to prostě vyhraje úplně na pohodu. Fnaticum teďka vyšla i ta Soul a bude tam ta Ocean Soul, takže úplně, úplně velká parádička pro Vipa. Tohle je hrozně naivní hra, protože Vipo k němu míří společně s nízkým a pro Miss Q a Zanzara budou oba takhle rychle zastaveni. No a tahle hra znovu 6000 goldy ve 13. minutě. Aby se nám tady neopakoval ten scénář z té hry, kterou hráli dneska Rogue, a zatím to vypadá, že klidně by mohl, že klidně by Fnatic taky mohl teďka tuhle hru takhle vysprintovat. Podle mě může být i rychlejší, protože je Desank už v bodě, kdy jde bojovat se Zanzarou 1v1 a jde nahánět. Nepřátelskýho junglera vycastený herald na midlane, možná... To mohlo vypadat zbytečně, možná stačilo jenom, aby se Fnatic grupnuli, ale důležitý je, že ta věž padá, že ten snowball pokračuje dál 7000. Adam? Ten se fajt, co tam dělá ale promiscu, on tam nemá žádné spoluhráče. On čeká na White Knighta, ale to by se mu mohlo tvrdě nevyplatit. O co se pokusí? Jestli se pokusí o gang na Adama, tak jsou oba mrtví, tak jsou oba mrtví. Promiscu čeká v tom křoví, White Knight nahání Adama. On Promiscu čeká jak dlouho? Okej. Okay. Čeká jako na zázrak nebo? Co dělá? Proč čeká? A teď to půjdou. Teď je ta správná chvíle, Promiscu nachází brilantní stun proti Adamovi a teď už tady není. Nikdo s týmu Fnatic, ale Adam to otočí prostě do Promiscu, no, jak který ho zabije. Takže jeden za jedno a teď už přichází zbytek týmu. Problém je, že toho Munda úplně asi zabíjet nechceš. Lepší by bylo najít Jesku, na toho se ale Vipo nedostává a Upset s Niskym se teď připojí na party. Možná je Astralis nezvali, ale tohle jsou přesně takový ty typci, který ti nalítnou kamkoliv a najednou je to Upset, který je unstoppable. Pokračujeme ještě dál, Petrifying Gaze a Vipo začíná resetovat. Jeden reset za druhým, jeden Heartbreaker za druhým, znamená dva killy a White Knight běží pryč ze své vlastní akce, ze kterého zmlátí i minioni. No nic, tak White Knight to aspoň zkusí, možná ještě může chvíli mlátit do volny, zkusit executit, ale to se nepovede. Nisky je killing spree a tolik killů, přesně 14, 15 dokonce, mají carryčka. Týmu Fnatic 16 kill, má potom Adam, ale 15 killů.
Jo. V 16. minutě hry tohle, pro ty hlavní kerička. Tohle naprostej s tomto, ale kdybych hrál já tuhle hru, tak už teďka je konec. Teď už jsem to surrendnul, jakože tady fakt není nic pro Astrály. My jsme mohli sledovat Magi Felixe, který když naportil na ten top, tak tam naportil prostě umřít, protože už tam neměl žádné spoluhráče. A byl to jednoduchý kill a Fnaticum všechno teďka vychází tak tisíckrát lépe než jejich soupeřům a my už teďka víme, že tahle hra je rozhodnutá, pokud teda Fnatic nepředvedou nějaký jako světový rekord v trovování League of Legends hry. To ani nejde. Já si myslím, že na to, abys zahodil hru, tak... Co je tohle? Potřebuješ... Ty máš takový goldy, že je to jedno, a tady jsou Fnatic v pěti. Jo, to byl pinec. Takže tady prostě Fnatic se dojdou pro další kill, hele, se ještě nahání Zanzara. Ten běží směrem do báze, ale asi mu někdo... Možná mohlo říct, že tam není jeho báze. Ten může zkusit straně. Execute. Jde to alespoň zkusit, tohle bude mrtvý jungler. Pro tým Astralis uvidíme, jestli to Hillsong ještě zvládne. A nakonec ne. Zanzarach neodevzdává 300 goldů. Jako povedlo se mu to lépe než White Knightovi. Takže to byla ta soutěž, kterou Astralis teďka tady hráli. Ale... Komu se povede dostat exe. Ale možná se Astralis povede získat aspoň teďka běž na topu. Takže... To je dobrý. Takže alespoň teda něco. Jako, je to docela smutný, protože ten gold lead stále je 9000, ale i tak je to věž a Nisky je v problémech. Přesně v téhle pozici už jsem jednou Niskyho viděl, ale tam byli 4 hráči, ne jenom 2, Nisky to zkusí zopakovat. To se mu ale tentokrát nepovede, přece jenom stojí proti šampionům, proti kterým to nejde tak dobře, ale Adam je tady na to, aby zničil zbytek svých soupeřů a před má ještě Killer's Instinct, kdyby si náhodou myslel, že z tohohle Astralis můžou utíct, ale nemůžou. Double kill pro Kaizu, další, upset má třeba 7 nebo 8 killů, 20. kill pro tým Fnatic a Adam ještě zkusil najít Zanzaru, tohle bude alespoň ten soul point, proto aby se neřeklo. A by the way, Nisky má 2,5 itemu, zatímco třeba Jeskla nemá ještě ani jeden. A to se dá říct o i zbytku jeho týmu. Tohle je fakt tragédie, ještě jednou Nisky, proti třem hráčům. Tentokrát to neměl úplně jak vytancovat, protože netrefuje Petrifying Gaze, Magi Felix správně dodžnul, potom šel do flashe, Nisky byl mrtvý, ale pak je tady kavalérie, přichází posily, přichází a přichází upset. A ve dvou tohle zvládnou jako nic, upset si tady hrozně zkušeně ponechal ten svůj Killer Instinct, svoji ultimátku, kterou pak naskočil do Magi Felix a Magi Felix i přesto, že se dostal přes tu zeď, tak zemřel na to kvéčko od Kaisy. A je to těch 7 killů, jak si říkal na Absetovi, Abse 9000, Nisky 9000, Vipo 8000. Takže to je raketa, je to tak, je to o 3500 vyložené na ADCčku, takže tam ty rozdíly jsou hrozně masivní, to je obrovský, to je jeden item a ještě kousek k tomu, tak to můžeme vidět znovu, že Skla má svůj první item, zatímco Abset má 2,5 itemu. A jako Magic Felix to jsou má level 10 z nějakého důvodu, ale... Jo, to je docela smutný, no. V jungle jsou to dva, aspoň na tom topu teda White Knight vede. Dobře, Adam dává všechno svýmu týmu. Ale jak říkáš, je to tak, stejně Adam... na tom docela dobře, nebo jako... Není, ale je. Jo, jakože na to, že je to weak side, který se vyloženě obětoval pro zbytek svého týmu, tak 100% si jako nestěžuje. A mají třetího draka, mají soulu, teda soul pointu. Soulu budou mít za 4 minuty, tam Astralis jediné, co můžou udělat, je přijít umřít. Aby se přišli podívat na to, jak... Myslíš, že budou mít soulu za 4 minuty? To je pravda. Jakože, jestli nebudou mít Nexus předtím, že jo? No právě. Ne, ale tak oni mají jenom 3 věže. Jakože v tomhle ohledu to není až tak masivní, jako to měli právě Rogue. To je ještě horší. Jestli teď no, jasně, o 10 no. litrů a máš jenom o 2 věže navíc, tak to je ještě horší, než by to být mohlo, protože tečeš hlavně na goldy a na farmu. A teda na killy. Mm-hmm. Na farmu a... A teďka už padají ty věže, takže asi o minutku později, než to brali Rogue, ale to se taky počítá. Oni teď nemají kam spěchat, vzali to draka hodně early, takže kolem toho můžou hrát výrazně víc na pohodu, než to měli předtím Rogue. A myslím si, že tahle hra bude mírně pomalejší než tu, co měli Rogue, ale ještě nechci předbíhat. Stále šance tam je, za 20 vteřin Baron, že jo? Tady ho můžou začít úplně na místě, protože jako kdo to bude z Astralis contestit? Jako řekni mi, při nejlepším White Knight má 2 itemy. To je ten silný článek Astralis, což samozřejmě nemůže nikdy stačit. No, to je pěkný, že máš 2 itemy na Mundovi. Taky ale... máš 0,7 Alistara, teda Tarika. Ale tady jakoby
Astralis vůbec nic nevychází, ale tuhle hru prostě musí hodit za hlavu. Jakože na Fnatic se tady kouká fakt moc pěkně, ale Astralis jsou prostě v téhle hře, já nechci říct ani ztracení, protože ono, aby se ztratil, tak musíš od někud vyjít. Yep. Já mám pocit, že Astralis v téhle hře ještě ani nevyšly a Fnatic už došli do svého cíle. Což samozřejmě stát se někdy může. Astralis jsou týmem, který bojuje o playoffs, který mají i hry, ve kterých vypadají moc pěkně. Ale tahle hra to není. Tahle hra nám dokazuje ale jednu věc. Že Fnatic se jdou ne znovu, ale po dlouhé době pro světový šampionát. No, Fnatic jako... Mírně zaostávali, co se tohle týče, jako celek se začali propadat ve formě a určitě to je něco, co od Fnatic nečekáme. Ne, že... Je to tak, takže tohle by byl návrat do formy, který bychom určitě, nebo spousta nás rádi viděli a zatím to vypadá dobře, tady nám Fnatic ukazují, že si nepřišli hrát, že přišli se i pokusit třeba vyhrát split, jakože není to vůbec nereálný, pokud tuhle hru vyhrajou, vypadá to, že vyhrajou, tak budou na děleném prvním místě, že z rok, takže to je jako určitě velký úspěch a Barony up za minutu bude soulad, co z toho si Fnatic nabídnou, to je otázka, Zanzara je v jejich zádech a myslím si, že to bude muset backnout stejně jako Promiscu, který musí do flashe. Hlavně se pojďme pobavit třeba o tom příběhu, který Fnatic mají, ztráta Reklese. Je teď možná ztráta i Vipa, který musí do flashe, tady je Cosmic Radiance, vykástěná od Promiscu a Astralis zkusí fightit, dokud mají aktivní tady k ultimátku, dokud tady není Adam, ale i to nevychází, Absence, skočí sám do pěti hráčů, ale je mu to fakt jedno. Oni vědí, jak moc velký gold lead mají, tahle Petrifying Gaze od Magic Felix se koupí ještě dost času, Astralis nikoho nestrácí. No, tohle je klidně... Mohlo nějak pro Astralis dopadnout, aspoň že to nedopadlo špatně, stále můžu hrát, ale... Ale mohlo to dopadnout i dobře. Mohlo to dopadnout teda výrazně lépe, protože to vlastně byl jejich odchyt. Teďka jdou odevzdat draka, teďka se nedá nic. To není objektiv, který by se zvládl bránit. A jako jo, Astralis můžou začít Barona, ale nedostanou oni. Teďka prostě přejete od Fnaticu, Adam má svoji ultimátku, Nisky má svoji ultimátku, na druhé straně ty ultimátky chybí, Adam jde do toho. No jo, Adam se tady objeví najednou ve čtyřech hráčích, tady už je ale zbytek týmu Fnatic. Tohle byl one shot, který tady Promiscu dostal a vzhledem tomu, že to je jeho devátá smrt, tak je to asi pochopitelný. Proti tomu, jak jsou momentálně Fnatic silný, tak prostě Astralis bojovat nemůžou. Možná může Zanzarax... Co to bylo? Jo, to je Baron, hele, to tady se děje jenom Baron, tady se nestalo nic jinýho, Honzo. Tak jo, dobře, tady se... Adam to aspoň zkusil, počkej, možná. Pokus o steal, bohužel Zanzarak umírá ještě dřív, předtím než byl Baron na range jeho smiteu. Teď si ještě Fnatic dojdou pro Ocean Soul a podívejme se znovu na krásný Adamův play, tenhle nemyslím, myslím ten dobrý teleport. Helisang tady ničí Vardu. OK, jako dobrý replay, no. Jakože nic se nestalo, umřel pouze Promiscu znova. Víš co, to není už zajímavý ani, to je jeho osmá smrt, to je něco, co se nám tady děje běžně. A teďka Baron, hnetá Soula, Fnatic, jako si musí teďka pro jednoduchý vítězství. To ani není pěkný, 14 000 gold lead, ježda, to je takovej rekt. To je z jejich strany takovej přejezd. Oni mají úplně všechno, co by mohli potřebovat. Tu Ocean Soulu, ta je parádní, 14 000, no a teďka Baron buff. Myslím si, že jenom otázkou, jestli teďka na ten Baron buff získají dva inhibitory, tři inhibitory, nebo jestli získají fight a hru, protože si klidně myslím, že můžou. No já nevím, kdo by jim v tom zabránil. Myslíš Promiscu s levelem 9, který je 6 levelů behind za Niskym, který ho one-shotne. Já fakt nevím, jo, jakože tohle je dohráno. Tady Fnatic nemají jak prohrát, takže prostě nemají. Caster Keres může existovat, ale rozhodně ne v tomhle zápase. Fnatic dobře skalovali a oni přeskalovali v 12. minutě hry. Elisang teď ještě najde nějaký krásný play pomocí X-Flashe. Jeden pěkný knockup, Žeska se proletí, ale je to Promiscu, který se nachází v nepřátelském týmu. Elisang zaplatí životem, Petrifying Gaze, trady nám tady přichází, Zanzarak, Žeska je dopředu. Počkej, tohle jsou dva shutdowny. Tři Astralis berou, ale pořád je Upset a pořád je Nisky.
Hele, já před už tohle se zkouší třeba po páté v téhle hře a znovu mu to vychází. Triple kill pro něj a i když to vypadalo, že Astrály sebrali dva tuční shutdowny, tak Upset sebrali jich naději na vítězství. 10-0-6, Geo Upset na té kajse, teďka úplně na políčku. Na druhé straně 0-9-4 pro misku. Ajajaj, tahle hra prostě Astralis jako nevyšla vůbec a zase na druhou stranu. To byli Fnatics, kteří to jako úplně zničili. Tady není o čem. 11. kill. Tohle byl přejezd, jakože ano, 26. minuta, ale i díky tomu mohli mít takhle obrovský gold lead mít ty čtyři draky a Fnatic tohle určitě vidíme, teďka ten smích od Upseta, ten si tuhle hru určitě musel užít na plné obrátky. Yamato Kanon je teďka hrdý na svoje svěřence, protože předvedli parádní hru. A znovu, pojďme se vrátit k tomu, jak vlastně Fnatic vypadali. Přes odchod spousty hráčů, ať už to byl prvně Caps do G2 Esports, ta první velká rána po světovém finále, tak potom už se Fnatic tolik nedařilo. Bylo to znovu G2, kteří dominovali s Perksem na pozici Marksmana, s Capsem na midlane a teď, když už to vypadalo, že třeba Perks odejde, tak to byl Reckless, který nahradil tohle z toho hráče v G2 Esports. Další hráč, který odešel po vlastně dlouhé době z týmu Fnatic, poprvé to bylo do týmu Elements, tomu úplně počkej, nevyšlo. O tom se nemluví. No počkej, jakoby přišel do G2 a taky to vypadá, že se o tom mluvit už dlouho nebude. To je ale pravda. Potom změna té identity, self-made, všechno to kolem toho toxického prostředí, Vipo, poslaný do jungle, Adam, vytažený nováček z European Masters, který hraje Snowball Championy, vypadalo to ze začátku, že to třeba tolik, Fnatic nesedne, ale teď, podívejme se na to, tohle je tým, který si našel tu svoji identitu. Nisky vypadá velmi dobře, je to samozřejmě jeden z těch lepších midlanerů, vyhrál NA. A wow. Ale samozřejmě je to jeden z hráčů, na který je taky nesmíme zapomínat. A Fnatic se opravdu našli a to, jak hrajou, tak jim funguje na jedničku. Tady jsme to mohli vidět. A Astralis, ačkoliv třeba papírově nevypadají jako tak silný tým, tak jejich výsledky nebyly špatný. Jo. Oni jsou schopni konkurovat jenom s týmům, ale Fnatic tě prostě přejeli. A já, pokud se těším na nějaký duel, tak je to Fnatic Rogue a nedivil bych se, kdyby to bylo v BO5 třeba v nějakém semifinále. Jakože už mě lákáš na ty playoffs, no, to bude potom bomba, až se to konečně rozjede. Pojď se ale na ten graf, to je znovu to, co chceš vidět, kdy ten graf prostě pořád roste a roste. Jakmile se jednou chytneš toho lídu, tak už ho nepustíš a přesně to Fnatic udělali. A jako nejdřív to byl, kolik, 4-0 nebo 4-1, 5-1 byl ten Vipo, že jo? 6-0 to byl, se začínalo ta hra. Jo. Na tom Viegovi a pak to předal svým spoluhráčům a nakonec Upset bez smrti 11 killů, naprostá parádička, jako by říkal, jo, vy nemáte Reklese teďka v týmu, ale máte mě, dívejte se, já jsem taky jako kus ADCčka, no a v téhle hře to prostě rozjel, jako co si budem. Tady můžeme vidět, že pouze White Knight, který hrál proti Adamovi, který byl na vík lince, je ten člen týmu, který vypadal, že tuhle hru jako měl šanci aspoň něco málo udělat, zbytek jako naprosto beze šance. Ale League of Legends je týmová hra, rozhodně to není hra, ve které s Mundem zabiješ 11-killovou Kaizu a nafíděnou Cassiopeu, nafíděnýho Viega. Adam, jo, zahrál si Weakside a myslím si, že to, jak k němu jeho tým přistupuje, tak on přistupuje nově k té hře, tak ho hodně posune kariérně, protože opravdu je tam velký progres. Vidět to proti Karmin Corp na jaře Adamovi a proti Fnatic Adamovi teď ke konci, nebo spíš k té druhé polovině letního spletu. Uvidíme, jak budou vypadat tady ty playoffs. No a nás, Feldo, čeká poslední hra dnešního dne. A ta za mě bude asi nejzábavnější, protože nejzábavnější tým Vitality vyzvou druhý nejzábavnější tým G2 Esports. Takže máme se na co těšit. Po kratičké pauze budeme zpátky. Bude to trochu kratší než výhra týmu Fnatic, takže jenom 20 minut. No, okej. Za chvíli jsme zpět.